temu, a my jsme vyrazili. Časomíra jeden. Musel jsem přitáhnout, což je dobrý. Dobrý. Jak tak? Jsou ty klapky? Zachovali celý. To není možné. Ukáž? Ten led byl impozantní, co no se ten stalo? Led byl impozantní, ale závěr byl teda naštěstí ještě, že se... Celý a... Ale jsi mohl mít zkušenosti další, no. To jo. Aby si je nám...